Jakub Novák. MMA Kopko. Matěj Špinar, Valhalla. Poprosíme doktora. Tak to je zase velký rozdíl oproti profesionálnímu MMA. Ve chvíli, kdy rozhodčí vidí, že bojovník krvácí a mohlo by dojít k většímu roztažení této rány, tak je přivolán doktor, který posléze s rozhodčím rozhodne, jestli má zápas pokračovat dál, jestli je lepší s ohledem na zdraví bojovníka zápas ukončit. Taky tohle bohužel do nami patří, byť je to téměř bezkontaktní sport, romantický a něžný, tak takovýmto zranění může dojít. Thank you.
skončil. Prosím vás, mám pokles, nebo první domy. Takže vítězem tohoto zápasu na TKO se stává Matěj Špinár Valhalla.